Tak, s další interpelací se přihlásil pan Chalupa. Přiznám se vám, dámy a pánové, že když jsem přišel na tohle zastupitelstvo ve 2 hodiny a vyplňoval jsem si svoji přihlášku, která se jmenuje Pomluvy Japonská zahrada, přátelé zelení, tak jsem byl bojovný. S postupujícím časem bojovný nejsem. Já mám prosbu. A ta prosba je velmi jednoduchá a týká se pána, který vystupoval k japonské zahradě a který asi už odešel teda. Pan Dostál, nevím, jestli tady je nebo nevím. Za prvé, já moc prosím, abychom nepodporovali neuvěřitelné množství pomluv, kdy zkrátka 2 architektonické týmy se mezi sebou nesnáší. Ten jeden, který to nedělá, tvrdí, že ten druhý je zločinec a ten, co to dělá, tak zase říká, že tam ten to neumí. Důsledkem pak je, že se vytváří situace, a já vám řeknu, co jsem tento týden slyšel. Tak už jsem slyšel, že japonská zahrada znamená, že se vykácí všechny stromy. Slyšel jsem, že se celá zabetonuje. Slyšel jsem, že stojí 36 milionů, ale ve skutečnosti stojí 15 a 20 milionů má fungovat na financování kampaně ODS. Slyšel jsem, že firma holandská, která to projektuje, už je dodavatelem stavby a začala v místě kácet. Slyšel jsem, že je to tunel na občany Prahy 6. Že to je prosazováno betonovou lobby, aby měli kde nějak jako asi umístit ten beton. Slyšel jsem, že do zahrady se bude platit vstupné. Slyšel jsem, že bude obehnána osnatým drátem a podobné věci. Přiznám se vám, že má první reakce byla přesné. A teď myslím pana radního Zárubu a ostatní, to jsem si říkal, to jsme ale pěkní pitomci, protože namísto toho, abychom obrátili dobré to, že tady je podle mého názoru dobrý nápad, jak rekonstruovat kus dosti zanedbané části zeleně v Praze 6, tak namísto toho, a my jsme to špatně komunikovali, nebo nekomunikovali, tak vznikly tyhle fámy, nesmysly a nakonec to vypadá, že chceme místním lidi vnutit něco, co nechtějí, ve skutečnosti potom netouží a ve skutečnosti si z toho budu kupovat Ferrari, nebo já nevím co. Takže, za prvé, není schváleno financování této akce. Dělá se projekt na rekonstrukci parku ve Struhách s prvky japonské orientální zahrady. Aby bylo jasné, ta původní představa i moje byla opravdu taková, že tady vznikne skutečně japonská zahrada, meditační zahrada, což ta rokle proto vybízí. A mimochodem, to je taky poslední moment, kdy se ty 2 týmy shodují, protože oba 2 říkají, že k tomu vybízí. Jo? A říkali jsme, bylo by to fajn, bylo by to super místo pro Prahu 6 a do toho trošku zapomenutého místa vnést tento nový prvek. Následně jsme si nechali udělat rozpočet, kolik takové opravdu čistě, plně, 100% japonské zahrady stojí. Že zahrada v Plzni, která má rozměr asi 300 metrů, stála asi 10 milionů. A zjistili jsme, že to není o tom, že bychom to nechtěli, ale že nejenom, že to nejde, ale na to ani nemáme. A řekli jsme, dobrá, udělejme projekt na normální rekonstrukci parku ve standardu, jak ho v Praze 6 máme, a udělejme k němu jakýsi přídavek.
A ten přídavek říká, přidejme k němu nějaké prvky jakési orientální zahrady. Pán, co tady vystupoval, jehož jméno si bohužel nepamatuju, říká, má tam být čajový altán, budou se tam scházet bezdomovci a tak dále a tak dále. A já jsem na to říkal, no, proto hledáme otázku, jak obecně zabránit tomu, aby do parku tohoto typu, které dnes je místem, kde ty bezdomovci přespávají, a to víte všichni dobře, aby to bylo místo, které nebude atraktivní při přespávání bezdomovců. Já na rozdíl od toho pána říkám, kdybych já měl říct režim tak, jak si myslím, že by měl být správný pro parky a zahrady tohoto typu, tak si myslím, že by tam měl být režim tak, jako to fungovalo dřív, že se zkrátka park na noc zavírá. Že je přes den veřejně přístupný a v nějakou v uvozovkách policejní hodinu, v 10, v půlnoci, já nevím, to zkrátka strážník zamkne a v 5 hodin nebo v 6 ráno ho odemkne. To já považuji za správný. A myslím, že tam není omezení místních lidí. Myslím, že tak to má být. Jo. A říkali jsme, a do tohoto parku teď vstoupí nějaké prvky, které ho něčím oživí. Slyšel jsem, že je rozpočet 30, pak prý byl navýšen na 36. A Bůh ví, jak to je a co z toho ještě bude potřeba udělat. Prosím vás pěkně. My máme položkový rozpočet, který říká odhad, který je někde kolem 30 milionů. A ten rozpočet je rozdělen, a už končím, na 2 části. Část A říká standardní rekonstrukce parku. Rozpočet. A pak říká část B prvky japonské orientální zahrady. Prvky japonské orientální zahrady, pokud by se do toho parku dělali, tak jsou v položkovém rozpočtu v částce asi 9,8 milionů. To ostatní je standardní rekonstrukce parku, který si to, přátelé, podle mého názoru velmi zaslouží. A já za sebe říkám, že já jsem si myslel, že to bude dobrý podnět pro lidi z Bubenče, že tu nebude normální park, ale bude něčím zvláštní. Ale jestli to je tak, že lidi z Bubenče přijdou a řeknou, že to tam nechtějí, tak já budu poslední, který bude bojovat za utrácení 10 milionů a řekne dobrý, rekonstruujeme normální park, ono to bude úplně stejný jako všude, nebude to nic extra a 10 milionů ušetříme. Nemáme na to, abychom je rozhazovali na všechny strany. Jen mi přišlo, že by to pro čtvrť našeho typu bylo něco, co by obzvláštnilo, odzřejmilo a dodala jí trochu lesku. Víte, přišlo mi to úplně stejný, jako když naši dědečkové stavěli ten skleňák, ve kterém bydlí pan Krejčík. Mohli za polovinu peněz postavit obyčejný čidžák. A nebo si mohli říct, že si tahle čtvrť zaslouží něco víc a postavili tuhle krásnou budovu, kterou my máme dneska v každé knížce o Praze 6. Při vědomí, že všichni, co v tom domě bydlí, tak se velmi zlobí na to, že mají topení ve stropech, že je energie drahá a tak dále a tak dále. To je jediné a moc prosím, aby než si řekneme z očí do očí, jak to je, a to je má prosba zejména vůči mé oblíbené Petře Kolínské, abychom nenasedali na to, že tu máme 2 rozhádané party, kde jedna to chtěla dělat a projektovat a nedělá to, a tak do té doby chodila, že to je skvělý, a od té doby, co to nedělá, tak chodí a říká, jak je to špatný. Děkuju.